Tady ten vlaštovičník větší, ten se k nám dostal jako archeofyt, čili jako plevel s rostlinama, které se k nám přivážely, které se pěstovaly. A dokonce z něj bylo izolováno na počet víc těch opiových alkaloidů než z máku. A používá se zase v lidovém léčitelství, používá se to určitě všichni víte, že jo, na bradavice, na kožní dermatózy. Na ty bradavice je to trošku problematické, ale určitě je to míň agresivní, než teda vypalování všemi prostředky, kterými se to potom dělá, když to nezabere. Takže víte možná z vlastní zkušenosti nebo ze svých rodin, že se to nejdřív maže tím vlaštovičníkem, přelepuje. Když to děláte tak dlouho, že to nefunguje, tak to můžete zaříkat. Můžete je pálit propolisem a česnekem a těch metod je spoustu. Když to potom vůbec nezabere, tak doběhnete za kožním lékařem, který to vypálí dusíkem, kdy opravdu ty mrtvý buňky z té bradavice už tomuhle nemůžou odolat. A tam vlastně dojde k tomu, že když se to udělá dobře, tak pod tou bradavicí ty buňky jak prasknou, tak se z nich vyleje voda, vyleje se tam taková vrstvička vody a pak se to odstřihne právě v tomhletom kanálku. Takže to ošetření by mělo být teoreticky úplně bezbolestné. Komu to někdy dělali, víte, že oni rádi přitlačí, abyste nepřišli ještě jednou, a někdy je to bolestivější, než bychom chtěli.